day couldn't be balanced. Want it all. Tak by tě trefil. To jo, a to blato, co na mě padalo. A dovnitř do auta to nalítalo. To musel ubrat kvůli to tě. Kam jdeteš? A jo? Ze šikma, Hundi, rozjet se ale ze šikma. On tam jestli nebude mít radost, že s náma. A jsi na redukci? Ne. Jo? No, tak je podbočený, jo, a to. Ty jsi přejel. Tak jdem dál.
On však on řekl, že to mrdá. A jo? Ještě se nechal. No nic, počkej, já vytáhnu Kurtu. Počkej, dáme mu něco pověšenej? Tě vytáhne. No? Musíš projet, vole, jinak končíš. No, no nic. Chudák, jak jsme si to je hasný důl. Konečně jsem to použil. Já dopředu, to je do toho rozhodnu, ne? My se podíváme ještě na ten hák, jestli není na... Na nějakým rezavým místě. Co je, Lubi, vadí ti tam nějaký blato trošku, nebo co? Postarali mu to pás.
Pěkně zapadl, viď? Proč bereš sníh dom? Dětka, vole. Kde je ta kodla zapadlí, ne? Jo? Se bolí, jak lopatka, vole, jak. Ano. A co to je za značku? No jo. Takže to je výprava. Tak na? Na co? Natáčí to. Ty, ať se to nerozjede! Znova. Až mu utrneš ten nárazník, jo? Píče, ale tam to navrch nedá. Jak to přeplaval, vole. Vidíš, jak to přeplaval? Nechci zatočit ze předu, kolo je to hezky. Tak mám více uvaz, nejvo. No. Was ist so?